Dobrý den, já jsem Tomáš Kadeřábek, jsem v tuto chvíli zrovna ředitelem Asociace developerů. Pan Návrat mi tady udělal opravdu pěkné antré, takže si myslím, že se mi bude dobře začínat. V zásadě tady reprezentuju tu zvrácenou partu těch urbánních šílenců, kteří vlastně z pohledu té akademické sféry teda drancují naše území. Jenom úplně krátce, ta asociace vznikla zhruba před 3 lety, v době, kdy ten obraz developerů byl skutečně tak strašný, že už oni sami usoudili, že je potřeba s tím něco dělat. A 12 z nich se rozhodlo, že si tu asociaci založí k tomu, aby jim zlepšovala trošku tvář. Nápad se zdá se ujal, protože po 3 letech je nás 29, jednáme s dalšími společnostmi a tak pozvolna v té společnosti získáváme trošičku jako věhlas a snažíme se prostě některými aktivitami vylepšit tu image, které to developerstvo obecně mělo. On už sám ten výraz developer je strašlivý, protože ten anglismus, který jsme sem zatahli a opustili jsme to naše krásné české prvorepublikové stavitelství, nám samozřejmě ubližuje každý den, když o tom jenom mluvíme, tak to jenom na úvod. Já jsem tady měl, mám pár bodů, které si myslím, že je dobré, aby zazněly v rámci té diskuzi mezi tou vlastně samosprávou a tím soukromým sektorem, protože to byl v podstatě to bylo téma teda té mé přednášky. Vzhledem tomu, že Michal říkal, že to má být peča kuča, tak já se pokusím být rychlejší a zkusím teda se vlastně vyjadřovat jenom k těm hlavním věcem, které jsem chtěl zmínit. Několikrát to tady zaznělo, pan starosta Zříčan to předvedl, myslím, úplně úžasným způsobem, je potřeba znát své potřeby a neustále aktualizovat. To zní jako formální taková proklamace, ale je to strašně moc pravdivé. Velmi často se vám stane, že přijdete na jednotlivé městské části nebo na obec a ta obec vám vlastně ani řekne, že ani neví, co se tam u nich děje. To znamená, myslím si, že to je jedno hrozně, je to velmi důležité a že je velmi důležité ve k tomu, co se v té obci děje, znát, jestli to, co se tam děje, odpovídá tomu, co ta obec sama chce. My se dost často setkáváme s tím, že když diskutujeme se samosprávou, tak ta diskuze je už jaksi a priori předpojatá. Ta diskuze je předem předurčená v tom smyslu, že ty nápady, s kterými my přicházíme, jsou a priori považovány za nějaké podezřelé, cinknuté, že se za nima skrývá nějaký podtext. My si za to do určité míry můžeme sami, protože samozřejmě v těch 90. letech se děly opravdu věci, které se určitě dít neměly, ale přece jenom ještě pořád se s náma táhne to, že když něco říkáme, tak to není bráno úplně upřímně, ale je to bráno s nějakým podtextem. To znamená, nepředpojatá diskuze je z mého pohledu jedním z klíčových faktorů. Sledovat trendy vývoje je to obecný jev, každý to dělá, předpokládám, ale mít nějaký systém toho, jakým způsobem ty trendy v té společnosti eviduji a jakými porovnávám, zda to moje území v rámci té samosprávy je či není s nimi spojeno, je velmi důležité. Ten soukromý sektor může pomoct, pokud by probíhala právě ta nepředpojatá diskuze, tak zejména ten soukromý sektor, protože má samozřejmě velké možnosti finanční, tak může zjišťovat některé ty věci, které nás ještě třeba v budoucnu čekají. Takže nevím, kolik obcí například v tuto chvíli má nějaký koncept toho, co je čeká, až vypukne očekávaná automobilová revoluce, ale můžu vám říct, že jsou společnosti, které se tím velmi usilovně zabývají a určitě připravují nějaké koncepty pro to, aby na to byly připraveny. Další klíčovou věc, kterou asi bude směšné, že bude říkat zástupce developerů, ale obce musí být schopné odolat nátlaku a to ze všech stran. Například projednávání pražského metropolitního plánu, myslím, že krásným příkladem toho, jak tam ten tvůrce tak jako plave různě mezi těmi jednotlivými tlaky a snaží se to ustát. Chvílema se mu to daří, chvílema se mu to nedaří, ale já oceňuji aspoň tu snahu, to je prostě hrozně důležité. Ale klíčové u toho je, že si někdo uvědomí, že ty tlaky jsou, identifikuje ty tlaky, z kterých přichází a snaží se s nimi nějakým způsobem vypořádat. Běžná věc, mluví se tady o tom, transparentnost, asi zase znova bude paradoxní, že to říkám zrovna já, ale ta transparentnost toho dělá tu průchozí věc, pokud jsou ty věci transparentně komunikovány, tak je proti ním velmi obtížné zákulisně něco dělat a je to vlastně klíč k tomu úspěchu. A zažíváme to například v Praze, teda to zažíváme v takovém jako bych počátečním stavu, že by se měla nějakým způsobem vrátit taková ta kultivovaná diskuze mezi tou samosprávou, řízením města, veřejností a tou podnikatelskou sférou, zejména teda co se týče územního rozvoje. Paní primátorka svého času zahájila takové nesmělé společenské večery. Bohužel se z toho nevyvinulo nic, ale tady je podle mého názoru obrovské pole působnosti, že v rámci třeba toho společenského rozměru je
možné ten vztah skutečně jaksi dramaticky vylepšit. No a je potřeba si připustit, že soukromý sektor je tím tahounem, který to město táhne dopředu. Město by podle mého názoru mělo dělat pravidla, základní infrastrukturu, ale to, ta iniciativa, to vlastní prosazování těch záměrů, to je vždy záležitosti toho soukromého sektoru. Města by si to měly uvědomovat a podporovat to tam, kde ho chtějí. Já vzhledem tomu, že se snažím to tady malinko zkrátit, tak to zrychlím. Tohle je takový obrázek, který je zajímavý tím, co na něm není. Na něm je přijímání územního plánu. Je tam velmi dobře napsáno, že v těch úvodních fázích je prostě potřeba mít skutečně to laické odborné zapojení veřejnosti i v té fázi toho projednání, ale v těch dalších fázích to zapojení veřejnosti už jaksi slábne, protože přece jenom si musíme uvědomit, že ta věc, která je v této materii obsažena, je mimořádně profesionálně náročná, zabývají se tím lidé celý život a je hrozně nešťastné, pokud se nám do toho schvalovacího procesu v té fázi, která už je výsostně profesionální a výsostně odborná, objeví ty laické názory, s kterými v rámci té dnešní zoufalé politické korektnosti nutno nějakým způsobem naložit. To znamená, ty obce by měly vlastně iniciovat podle mého názoru teda tu diskuzi a ten vstup, to zadání do těch parametrů územního rozvoje co nejdříve. V podstatě, myslím, že to tady pan starosta Zříčan říkal velmi správně, že čím dříve to uděláme, tím větší máme šanci, že to projde a tím máme větší šanci, že se omezí to množství konfliktů, které my zažíváme. To, co na tomto obrázku není, je územní a stavební řízení. Já se domnívám, to je taková teze, kterou razím, že my se v České republice na mnoha místech dostáváme do stavu, který, omlouvám se, to bude to malinko jako výraznější, podkopává demokratické základy toho, o čem se tady rozhoduje. Protože když si vezmeme způsob, jakým se přijímá územní plán, tak to je vysoce demokratická procedura, během které se nějakém předem stanoveném postupu, zákonem, projednávají věci, které jsou závazné potom v rámci vlastně všech subjektů, které jsou v územním řízení. My jsme dneska v rámci toho rozhodnutí územního plánu se přijme a je informace, že v daném území má stát nějaká budova. Pak přichází územní řízení, ale vlivem těch nátlakových skupin se nám z toho dost často stává nikoli v diskuze o tom, zda ta budova má být takhle šikmá nebo takhle šikmá, ale stává se nám z toho diskuze, zda tam ta budova vůbec má být nebo ne. Jinými slovy, v tom nastupujícím územním řízení, které už je podle mého názoru řádově méně demokratické, protože se už zdaleka neúčastní všichni ty účastníci, tak se zpětně revokuje to rozhodnutí o tom územním plánu, že v tom daném území ta budova má nebo nemá stát. Je to taková jaksi zpětná klička, jakým způsobem se někdo snaží vstoupit do toho územního plánování. A podle mého názoru je to nešťastné, když jsme tady viděli ty zahraniční příklady, tak tam k tomu nedochází, protože tam ta síla té samosprávy v těch úvodních fázích je tak velká, že už nemůže dojít k prolomení těch bariér v těch následných řízení a oni mají ještě tu výhodu, že ta jejich následná řízení jsou řádově jednodušší, než jsou ty naše. Samospráva, už jsem to tady asi zmínil, tady jenom rekapitulovat. Požádám, jenom že nás tlačí čas. Spěchám, mluvím, jak nejrychleji to jde. To jsem říkal. Tak už jenom nakonec. Odbornost nad politikou, stačí už jenom poslední téma. Měli bychom se opravdu věnovat tomu, co tady asi vy všichni teda profesionálně děláte nebo budete dělat, ale každopádně já vždycky upřednostňuji tu profesionální diskuzi nad tou politikou. Děkuju.